Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já bych navázal na ty předchozí informace. Pánové Kroupa, pan Poulsen i pan Baker hovořili o takových těch obecných zásadách červeného Fidiku a Fidiku vůbec, ale speciálně ten další program se bude týkat toho konkrétního, co vlastně vzniklo a o čem máme hovořit, to znamená ty obchodní nebo zvláštní obchodní podmínky, které jsou motivovány červeným Fidikem. Takže já velice stručně, protože ono to, ten text má, když vezmeme ten sloučený text, tak má asi 116 stran, to znamená všeobecné i zvláštní dohromady, takže je to poměrně obsáhlý text a obsáhlé dílo. Pokusím se velice stručně upozornit na některé ty změny v jednotlivých článcích nebo kapitolách červeného Fidiku, ke kterým jsme při těch mnoha jednáních dospěli. Zásady byly při té tvorbě, v podstatě bylo jich několik, ale ty nejdůležitější asi byla zásada provádět vůči tomu standardu Fidiku co nejméně úprav. Víte, že doposud zvláštní obchodní podmínky vznikaly tak, že vždycky, když něco nefungovalo na těch stavbách, tak se to začalo řešit tím, že se začaly vytvářet prostě předpisy nebo pravidla, jak by to teda asi správně mělo být. To není dobrá cesta, protože není systémová a pokud reaguje jenom na to, co je špatně, a většinou zase ještě způsobem, který třeba nebyl úplně objektivní a nebyl dokonce i správný, tak to dobře není. Tak to byla jedna taková věc, či vytvořit srozumitelný a jednoduchý dokument, pokud to vůbec je možné, a zavést ho do praxe. Druhá věc, na kterou jsme se soustředili, byla role správce stavby, protože určitě vnímáte, že ta role správce stavby zase na základě těch různých praktik a zkušeností a všeho byla oklešťována a dokonce v některých těch posledních návrzích vlastně se ze správce stavby stal jenom pošťák, který vlastně doručoval spisy a dopisy a různá sdělení mezi zhotovitelem a objednatelem a ten smysl, vlastní smysl té jeho funkce byl úplně potlačen. Tak tam jsme se snažili do toho co nejméně zasahovat, vrátit tu roli správce stavby, to znamená subjektu, který tu stavbu konkrétně řídí, řídí přímo na tom staveništi bez nějakých zbytečných prodlev a zpoždění a problémů, prostě s určitou nebo danou odpovědností, danými kompetencemi má právo tu stavbu, musí tu stavbu řídit tak, aby postupovala bez jakýchkoliv problémů, které se samozřejmě vždycky potom promítají do změny ceny anebo do nároku na další čas. V té kapitole 1 nebo v článku 1 obecná ustanovení o terminologii bylo hovořeno, nebudu to opakovat. Upravili jsme některé definice tak, aby odpovídaly samozřejmě té české zvyklosti a české legislativě. Trochu, já už to už vlastně bych měl asi, jo. Ještě se vrátím k tomu srovnání s originálním Redbookem, jenom pro informaci, vypuštěno bylo 15 podčlánků a doplněno bylo 12 nových podčlánků. Ono to souvisí s tím převodem vlastně toho dokumentu do českého prostředí s ohledem na českou legislativu. Některé články prostě byly naprosto nepoužitelné, takže se vypustily, naopak řada článků byla doplněna. Tady, to už jsem hovořil, v těch definicích, tam došlo třeba k rozdělení, nevíme definici těch díla a jeho částí, protože dřív byla teda stavba a části stavby, nyní se podle překladu rozlišuje tedy dílo, sekce a nebo část stavby nebo část díla. Ono to má svůj význam, který potom je zohledněn v těch jednotlivých postupech. Přiměřený zisk byl definován jako
5%, to už bylo i v těch původních obchodních podmínkách, takže jenom to bylo znovu zdůrazněno. Do zvláštních obchodních podmínek byly zapracovány tedy některá specifika, to znamená kontrolní dny na stavbách, otázky stavebního deníku, jeho vedení a tak dále, kontrolní prohlídky staveb, odkazy na české právní předpisy. Je jedna specialita, kterou FIDIC nezná, je otázka předčasného provozu, který se vyskytuje na dopravních stavbách, aspoň těch silničních, a bylo potřeba to nějakým způsobem řešit i v obchodních podmínkách, protože to není jednoduchá záležitost a došlo tedy nakonec k určité dohodě těch obou stran. Byly upraveny postupy při průběžných platbách, protože tam také je trošku rozdíl mezi tím, co říká FIDIC a jaká je současná praxe u nás. Týká se to zejména nesprávné části vyúčtování, kdy FIDIC předpokládá, že tedy správce stavby potvrdí ty práce, které jsou vyúčtovány dobře, správně a dá je tedy na postoupí dál k proplacení, zatímco v českém prostředí, pokud to vyúčtování není úplně správné a obsahuje třeba chyby nebo jiné problémy, tak se vrací kompletně celé a vlastně musí se vypracovat v té opravené verzi znovu. To má vliv na termíny, na lhůty a tak dále a vůbec na ten způsob těchto činností. Otázka dokončení stavby, tam je také trochu rozdíl. FIDIC vlastně předpokládá dokončení stavby až na konci toho celého procesu, to znamená po vypršení těch posledních záručních lhůt. Ta praxe u nás je trošku jiná, stavba se dokončuje předáním a převzetím a potom tady nastupuje za určitých režimů ten systém záručních dob. V článku 3 správce stavby, ten jsme ponechali víceméně v tom originálním znění. Tam jsou vlastně dvě věci, které stojí za pozornost. A to ta první, že tedy správce stavby si musí vyžádat zvláštní souhlas objednatele v určitých případech. Jsou to případy, které jsou tady vyjmenovány. Týká se to tedy návrhu na zlepšení podle článku 13.2 a obou těch záležitostí, kdy se prodlužuje buď to doba pro dokončení, anebo doba pro uvedení do provozu. Tam musí být zvláštní písemný souhlas objednatele s těmito úpravami. Druhá věc, která byla doplněna jako nová, je vedení takzvaného registru rizik, kdy všechny tři strany zúčastněné, to znamená objednatel, zhotovitel a správce stavby, mají určitou povinnost v případě, kdy zjistí, že vzniká určité riziko nebo že prostě něco může nastat, co bude mít nepříznivý vliv, tak mají povinnost svolat víceméně schůzku, která tu záležitost zhodnotí, bude definovat určitě to riziko, jeho velikost a tak dále, zanese to do registru rizik a je potom povinností ten registr rizik sledovat, vyhodnocovat, do jaké míry to riziko skutečně existuje nebo do jaké míry se projevuje v těch smluvních záležitostech. Tak to je věc, která je tam nová. U článku 4 zhotovitel, tak v oblasti pozhotovitelů jsme zrušili zvláštní přílohu k nabídce jako nadbytečný dokument, s tím, že některé ty věci, které tam byly důležité a byly jaksi požadovány, tak byly zapracovány přímo do těch zvláštních obchodních podmínek, aby tedy nebyly zbytečně víc dokumentů. Byla diskutována otázka střetu zájmu u podzhotovitelů, jaksi zhotovitele je to jasně definováno v obchodních podmínkách, ale jedna z námitek byla, že vlastně ten střet zájmu se musí sledovat u všech těch účastníků té výstavby, to znamená i u všech podzhotovitelů a samozřejmě byla také definováno, kdo to je podzhotovitel a kdo, na koho se to nevztahuje. Otázka dostatečnosti přijaté ceny, pokud se pamatujete, tak ve stávajících podmínkách bylo uvedeno 24 měsíců,
to je doba nebo lhůta, po kterou je uchazeč, nebo vlastně už v tom případě i ten zhotovitel, vázan svojí nabídkou z hlediska ceny. To má význam v případech, kdy vlastně je podepsána smlouva, ale stavba není zahájena, zejména tam. Těch 12 měsíců je definováno od okamžiku, od prvního dne měsíce následujícího po základním datum. Základní datum víte, že je datum 28 dní před datem podání nabídky. Takže ona se to zkracuje postupně, potom je samozřejmě lhůta na zpracování nabídky, na výběr zhotovitele a tak dále. Dopad tady toho je vlastně ten, a dlouho se diskutovalo, jestli tedy jakou lhůtu tam dát, původně těch 24 měsíců se zkrátilo tedy na 12. Dopad toho je takový, že po uplynutí této doby potom buď to může zhotovitel od smlouvy odstoupit, z hlediska změny třeba ceny, a pokud ta změna není jako podstatná v jeho neprospěch a dohodnou se obě strany, tak je možno v tom smluvním vztahu pokračovat a čekat tedy třeba na pokyn k zahájení stavby. V kapitole 15 se to týká, i tady se to týká přístupových komunikací, bylo jasně definováno, co to jsou komunikace přístupové a co jsou to ostatní komunikace. Ty přístupové v podstatě mají určitý režim, slouží k napojení na síť veřejných komunikací a pak jsou to komunikace, které používá zhotovitel během stavby, jsou to veřejně přístupné komunikace a mají také svůj zvláštní režim. Je to definováno potom podrobně, co se musí udělat, jak postupovat v těchto případech, zase z hlediska případních budoucích nároků nebo klejmů, jak se postupuje v těchto dvou kategoriích. O době pro dokončení, to jsem hovořil, to se promítlo tedy do příslušných ustanovení, to je ten rozdíl náhledu jak FIDIC a té české praxe. Byla zavedena doba pro uvedení do provozu, to souvisí s předčasným užíváním a neodstranění vady v dohodnutém termínu. Tam vlastně jako důsledek byla zavedena smluvní pokuta, protože to bylo definováno jako určitý problém na stavbách, kdy vznikne vada, dohodne se termín jejího odstranění a není na to patřičně reagováno. O postupných závazných milnicích hovořil pan ředitel Kroupa. Tam byla, ještě se k tomu dostaneme, byla otázka těch milníků finančních, které byly zavedeny kromě těch milníků, postupných závazných milníků věcných. V článku 8 zahájení zpoždění přerušení stavby, tak úprava data zahájení, tam vlastně se definuje pouze ty určité jako minimální termíny, to znamená 7 dní předem by měl objednatel oznámit svůj úmysl, že tedy zadává stavbu, aby bylo možno začít, a zhotovitel má povinnost do 14 dnů tu stavbu zahájit. Jsou tam v tomto článku definovány povinnosti zhotovitele před převzetím a dokončením, zejména v tom smyslu, že vlastně ten samotný akt převzetí díla nebo jeho části nebo sekce musí být spojen i s předáním všech příslušných dokladů, dokumentů, které jsou potřeba k tomuto aktu. A musí s tím tedy ten zhotovitel počítat i ve svém harmonogramu, aby měl dostatečnou časovou rezervu, předložit všechny dokumenty, ať už to jsou závěrečné zprávy o jakosti a tak dále, co je potřeba, co je definováno i v obchodních podmínkách, aby to bylo k tomu datu převzetí dokončení splněno. Otázka harmonogramu, která je obsažena v této kapitole, v tomto článku, tak navíc tam byl zapracován požadavek na uvedení termínu zpracování realizační dokumentace, nebo jejich částí, to záleží podle typu stavby, technologických předpisů a výrobně technické dokumentace, čili i tyto termíny by měly být sledovány.
Je tam zaveden znovu, nebo ne znovu, jako nový požadavek uvádět smluvní hodnotu prací za každý kalendářní měsíc. To je otázka jaksi zvýšení váhy toho harmonogramu z hlediska řízení stavby i po té finanční stránce. Z naší strany to byl hlavní argument proti těm závazným finančním milníkům, protože jsme spíš tvrdili, že by se mělo jaksi postupovat podle schváleného aktualizovaného harmonogramu i v těchto věcech, i v tom finančním řízení. Nicméně ty finanční milníky tam byly prosazeny taky. Povinnost aktualizace harmonogramu, ta byla už ve stávajících podmínkách, ale nyní je právě proto, že ta jeho jaksi závažnost toho harmonogramu, nebo vliv harmonogramu na vlastně řízení stavby, na něj byla položen poměrně velký důraz, tak to bylo podrobeno jaksi určité sankci, to znamená, pokud vznikne potřeba aktualizovat harmonogram, správce stavby požádá zhotovitele a pokud on v dohodnutém termínu nepředloží aktualizovaný harmonogram, potom správce stavby má možnost zadržet část plateb prostě až do doby, než dojde k té aktualizaci. O těch postupných závazných milnících už se hovořilo, čili nebudu už se k tomu vracet. Článek 10 převzetí objednatelem, tam verifikuje, říká se tomu fikce převzetí, to znamená, jestliže správce stavby nereaguje do určité doby, tak se považuje stavba za převzatou. To bylo zrušeno hlavně na základě argumentu objednatele, že vlastně nemůže existovat stavba, která není papírově dotažená, která nemá všechny doklady, to znamená včetně tedy protokolu o převzetí a tak dále, tak proto to bylo z toho vypuštěno. Článku 10 je také záležitost, která se týká toho předčasného užívání staveb, jak jsem ho říkal, to je specialita těch dopravních staveb, je to hlavně jaksi zájem, aby to dílo, pokud splňuje jaksi požadavky na spuštění do provozu a nejsou ještě dokončeny všechny ty třeba administrativní náležitosti, tak aby to dílo jaksi nestálo, aby bylo využíváno, aby i vůči veřejnosti a prostě dalším sloužilo svému účelu. Proto se zavedlo takzvané předčasné užívání a ten režim, který doposud fungoval, byl podroben poměrně velké kritice, protože ono to přinášelo celou řadu rizik, zejména pro zhotovitele, který za to dílo musí, nebo samozřejmě musel a musí i nadále nést odpovědnost až do doby převzetí. Nicméně je to dílo užíváno, může se tam stát cokoliv, může být poškozeno, může tam dojít ke ztrátám, může tam dojít k událostem, které jsou třeba někdy velice nepříjemné. To všechno bylo víceméně, je tam zimní údržba třeba pokud a tak dále, těch souvislostí tam je celá řada. Takže ta diskuze kolem toho byla velice živá, nakonec to vyústilo do určité dohody na našem posledním jednání, kdy vlastně to byla otázka záruční doby, ale bylo potvrzeno, že záruční doba tedy skutečně na dílo poběží až od doby jeho převzetí, takže ta záruční doba neběží po dobu předčasného užívání. Péči o stavbu má zhotovitel, pochopitelně, jinak to asi nelze. Nicméně, pokud by došlo ke ztrátám a škodám na díle, které vzniknou při provozu nebo při tom režimu, který tam bude, tak tam se podařilo je přesunout do takzvaných rizik objednatele, to je článek 17, 2, 3, 4 červeného FIDIKu. To znamená, že ta odpovědnost v případě, že se tam cokoliv stane, tak potom je rizikem objednatele a zhotovitel má na základě článku 17, 4 možnost klejmovat nebo nárokovat případné buď to finanční prostředky, anebo i čas, pokud bude nutný k odstranění těch věcí. Došlo i k dohodě k režimu, který se týká zimní údržby na takto provozovaných úsecích dopravních staveb, nebo celých staveb, to je už jedno. Tam bylo řečeno, že pokud
ta zimní údržba samozřejmě už je součástí nabídky, protože se ví, že bude dílo provozováno během zimního období, nebo část díla, tak by to mělo být z hlediska nákladů zahrnuto už v nabídce toho zhotovitele nebo toho uchazeče. A pokud ale dojde z různých důvodů k posunu v termínech během té stavby a ta zimní údržba se buď to prodlouží, anebo vůbec vznikne v důsledku posunu různých termínů, tak potom tuto záležitost na sebe převzalo jaksi objednatel i prostřednictvím ministerstva dopravy, které vlastně garantuje zimní údržbu na celé silniční síti. Takže tam to jsou věci, které jsou celkem jaksi ve prospěch zhotovitelů. Článek 12, měření oceňování, pan ředitel Kroupa tady hovořil už o jaksi úpravě toho systému, čili byla přímo do obchodních podmínek specifikován postup, jak tedy tvořit nové položky nebo jak používat. To znamená, přednostně jsou to položky z nabídky za stejné práce nebo práce obdobné, které jsou uvedené v nabídce a použijí se. Pokud takové položky neexistují, jsou to některé nové věci, tak by se měly závazně používat expertní ceny z oborového třídníku stavebních prací, konstrukcí a prací, poznámkou bez tedy při počítání zisku a režie, protože ty už jsou v nějaké standardní výši započteny. A pokud by ani taková položka neexistovala v expertních cenách, tak potom tedy nastupuje vlastně kalkulace nákladů s připočtením odpovídajícího zisku, přiměřeného zisku a natvrdo stanovené 10% režie. Nově tedy, pokud vzniknou položky a je stavba, která nebo projekt, který je valorizován, tak tyto nové položky právě na základě toho systému, jak se stanovují z expertních cen, které se víceméně aktualizují už v nějakých pravidelných intervalech, tak už by se na ně ta valorizace nevztahovala. Tak to jsou novinky v oceňování. Článek 13, variace úpravy, samozřejmě je ten jeden z nejsložitějších článků, hlavně k tomu vývoji, který ještě se očekává. Nicméně jsme se snažili vyrovnat s tou situací tak, jak je ta situace. Všichni asi znáte, jaké jsou problémy tedy, nebo rozdíly mezi smluvními podmínkami a požadavky zákona o veřejných zakázkách. Tady už tedy došlo k určitému zohlednění i toho rozdělení změn na variace a klejmy, čili variace, pokud iniciuje správce stavby, tak se postupuje v souladu se zákonem o veřejných zakázkách, to jinak stejně není možné. Pokud se jedná o dodatečné práce, tak tam je uvedena povinnost teď zhotovitele podat nabídku na jednací řízení bez uveřejnění. Další, co se zdůraznilo, je to, že pokyn správce stavby může být vydán před zadáním těch prací v jednacím řízení. To je z jasného důvodu, aby ty práce se nezastavovaly, aby bylo možno v případě, kdy ta změna je víceméně v tom úplně prvém stádiu, třeba prostřednictvím informace o zadání změny a tak dále, tak jak to je ve směrnicích ŘSD definováno a změna se ukáže jako potřebná a nutná, aniž by třeba ještě byla stanovena cena, tak správce stavby vydá pokyn k postupu, jaksi k realizaci té změny a mezi tím se musí dohodnout všechny ty další věci, které s tím souvisí. Pokud vzniknou nové práce, a nové práce jasně jsou práce, které nebyly v nabídce nebo nejsou součástí toho projektu, tak potom má zhotovitel povinnost určité součinnosti, buď to, že sám podá nabídku na ty nové práce, v případě, že kdy třeba to půjde otevřeným řízením nebo užším řízením a budou to takové práce, které budou předmětem soutěže, tak ten zhotovitel stávající má povinnost určité součinnosti s tím, kdo tu případnou soutěž vyhraje. Článek 13, 8, to je úprava cen v důsledku změn nákladů, takzvaná valorizace. Víte, že na to byly velice rozdílné názory. Opět se podařilo víceméně ponechat ten
systém, prostě tu možnost u těch staveb, které jsou dlouhé, rozsáhlé, časově náročné a tak dále, ponechat možnost valorizace. Nicméně máme tam vlastně varianty dvě, buď to je stavba, no, projekt bez valorizace, nebo projekt s valorizací, a v těch článcích je řešeno, jak se postupuje v tom či onem případě. Zůstal tam, pokud znáte ty podmínky, článek 13.9, upřesňování projektové dokumentace pro provedení stavby. To se týká těch současných doměrků, takzvaných doměrků, kdy vlastně se zjišťují určité rozdíly na stavbách mezi množstvím, které je uvedeno v soupisu prací, a množstvím změřeným. Pokud to má určitý rozměr, tento, nebo určitou hodnotu, nikde není definováno, kolik procent a tak dále, ale je to klasifikováno jako doměrek, tak tento článek tam zůstal, nicméně s novým zákonem bude zcela určitě vypuštěn. Pokud se týká smluvní ceny, článek 14, tam asi jedna z největších, a řekl bych, že pozitivních změn se týká právě financování staveb a financování prostřednictvím záloh. My jsme se snažili na základě těch požadavků, které byly a které se právě týkaly, ať už třeba delší doby splatnosti faktur, třeba 60 dnů místo 30, a existence třeba velkých změn na té stavbě, které někdy mohou řádově dosáhnout několika milionů korun. Nicméně musí se realizovat a ta jejich administrace někdy trvá 3, 4, 5, 6 měsíců a tak dále. Takže ten zhotovitel musí v tom čase, kdy realizuje změnu, vynaložit celou řadu prostředků na to, aby nakoupil materiál, provedl práce a tak dále. A s tím, že tedy vlastně fakturovat může až někdy, v podstatě až proběhne JŘBU. Takže tato situace byla velice, velice kritizována a snažili jsme se navrhnout tedy k tomu systému, který existuje, to znamená 10% na začátku stavby, záloha splatná tedy do konce, před koncem toho prvního roku, a potom ty pravidelné zase roční zálohy ve výši 10% zase z té splatnosti v tom též roce. Tak jsme se snažili doplnit ještě zálohami na, pracovní název byl, na realizaci více prací, kdy pro určité variace vyšší hodnoty by prostě objednatel poskytl zálohu a ta by se zúčtovala tedy po schválení JŘBU a zaplacení těch, nebo formou zaplacení těch prací. Tento systém nakonec byl po dohodě s panem ředitelem Kroupou změněn na jiný systém, zřejmě výrazně jednodušší, s tím, že a i po dohodě s Státním fondem dopravní infrastruktury, že by tedy byla poskytnuta záloha na začátku stavby ve výši 20% celkových nákladů nebo nabídkové ceny, která by se nesplácela v těch ročních intervalech, ale splácela by se až od okamžiku, kdy vlastně to provedené čerpání, nebo to, ty provedené práce a čerpání peněz z tohoto projektu by dosáhlo výše 70%. To znamená, to splácení této zálohy by se výrazně posunulo až ke konci stavby, s tím, že k době převzetí a předání té stavby by ta záloha byla prostě zúčtována, splacena. To si myslíme, že je výrazný posun, že to vlastně poskytuje příslušné prostředky na to, aby jednak se řešila doba splatnosti dlouhá, aby se a zejména řešila vlastně náklady nebo prostředky na realizaci těch více prací, které nejsou tedy součástí toho původního soupisu prací. Takže to se nějakým způsobem podařilo. Pak ty další věci, tam snad stojí za zmínku to oprávnění správce stavby zadržet platby. Dlouho jsme diskutovali o smluvních pokutách a víte, že původně jich bylo asi 19. Pokutovalo se i otevřené okno, snad dokonce už to bylo až nechutný.
Takže podařilo se ty smluvní pokuty zredukovat prostě proto, že i objednatel říká, že účinnost těch smluvních pokut je taková diskutabilní, že ono to zaprvé zhoršuje vztahy na té stavbě, okamžitě to nic neřeší a tak dále. A přišlo se tedy se snahou místo smluvní pokuty zadržet určitou část plateb při těch měsíčních vyučtováních. To je limitováno určitými částkami, které jsou uvedeny v příloze k nabídce, a správce stavby má tedy v podstatě v těchto čtyřech případech, které jsou tam uvedeny, na které původně byla vlastně i smluvní pokuta, tak teď má správce stavby možnost zadržet určitou část té měsíční platby. Týká se to tedy, pokud skončí platnost bankovní záruky a není obnovena, pokud tedy není zjednána náprava v termínu, který je dohodnut, o tom jsem hovořil, pokud není provedena aktualizace harmonogramu, tak jak to bylo v tom článku 8, a pokud jaksi přestane platit nebo neobnoví se platnost uzavřených pojistných smluv. To jsou čtyři případy, kdy vlastně je toto možné. Doba splatnosti zůstala těch 60 dnů, byla snaha diskutovat no, 30 dnech, tak jak to ukládají i naše předpisy, nicméně ten systém, protože to není otázka jenom ŘSD, ale ŘSD zase má vazby na státní fond a ten tok peněz je prostě takový, že 30 dnů není reálné. Proto je tam v obchodních podmínkách zdůvodnění, proč tedy 60 dnů, ale je to řešeno zase tím způsobem toho zálohování. Vrátili jsme tam článek nebo podčlánek o opožděných platbách, ten byl původně vyškrtnut, tak ten se tam vrátil s tím, že pokud zhotovitel nedostane příslušnou platbu v době splatnosti nebo po uplynutí doby splatnosti, má nárok na zákonný úrok z prodlení. No a to závěrečné vyučtování pochopitelně má podobná pravidla jako ta měsíční vyučtování, jenom s tím, že to je posunuto vlastně z konce záručních dob zase na předání a převzetí díla. V ukončení objednatelem tam byly doplněny čtyři důvody, kdy je možno ze strany objednatele ukončit smlouvu. Je to porušení podmínek, které byly uvedeny v zadávací nebo kvalifikační dokumentaci, týká se to tedy kvalifikace, třeba zejména kvalifikace, případně jiných podmínek, uvedení nesprávných informací nebo dokladů v zadávacím řízení, porušení povinností spodzhotoviteli, to je otázka právě některých těch povinností, kdy je potřeba nechat odsouhlasit a tak dále a tak dále. A obecně potom porušení podmínek občanského zákoníku, pokud k tomu dojde, aniž by se specifikovalo jakých. Ukončení zhotovitelem bylo doplněna možnost, že zhotovitel může ukončit smlouvu, kdy datum oznámení zahájení prací není dáno v té lhůtě 12 měsíců od základního data, ale jak jsem říkal, je to od prvého dne vlastně měsíce po základním datu, takže tam ještě může být určitá. Otázky rizika odpovědnosti, tak tam jsem hovořil o tom riziku objednatele, které vyplývá jako důsledek veřejného provozu. To je doplněno a pod článku 17.5 bylo upraveno naprosto nepřehledný text, který tam byl. A to jedno asi byl správně, no, těžké tomu i rozumět. Tak to bylo upraveno, kdy se to týká vlastně garance rozsahu práv určitého poskytování licencí k vynálezům anebo k některým těm zvláštním technickým řešením, které se uvádí vlastně už v nabídce v přehledu patentů. Tak tam zase došlo k určitému zjednodušení. V otázce pojištění, já nevím, možná pan ředitel má to, bude vědět poslední informace, minulý týden ještě nebylo úplně uzavřeno. My jsme akceptovali celou řadu připomínek, které byly k té kapitole. Tu kapitolu zpracovával odborník, makléř na pojištění a
ještě stále bylo vlastně v běhu to, že se na to znovu podívá, protože byl pocit, že to ještě pořád není ono. Ono to souvisí s tím, že ty pojišťovací systémy dneska fungují trošku jinak. Většina firem je pojištěna třeba přes své mateřské společnosti a tak dále, čili nejedná se o konkrétní uzavírání smluv na konkrétní stavbu, ale spíše o vinkulaci prostředků z těch již uzavřených smluv pro konkrétní projekt a tak dále. Čili jsou to možná formální věci, ale věřím, že to bude nějakým způsobem dopracováno. Ještě na to máme krátký termín během října, aby jsme tyhle ty věci doladili. V otázce vyšší moci tam bylo doplněno pouze, ono se to stává někdy, že důvodem pro klasifikaci vyšší moci je i zrušení stavebního povolení příslušným orgánem po podpisu smlouvy. Potom v podstatě je to skutečně zase charakterizace všemi důsledky, ať už do ceny, do možnosti ukončení smlouvy a tak dále jako vyšší moc. Tak to je tam novinka vůči standardnímu FIDIKu. A v té části poslední, článek 20, klejmy spory rozhodčí řízení. Doplnili jsme povinnost správce stavby reagovat na klejmy do 42 dnů i jako důsledek nereagování, který potom je vlastně, že kterákoliv ze stran může okamžitě postoupit ten spor jaksi na další instanci. A to už je část, která se týká řešení sporů. Po zase dohodě a velké diskuzi se podařilo vlastně do zvláštních obchodních podmínek zapracovat obě varianty, to znamená to, co je řešeno podle FIDIKu, je to tedy forma využití rady pro řešení sporů, už jednočlené, trojčlené a tak dále, to jsou detaily, kdy ale místo rozhodčího řízení tam byl zahrnut obecný soud, čili jako poslední instance, a nebo ta varianta druhá je, že tedy přímo pokud vznikne spor a není vyřešen smírnou cestou, tak se postupuje obecnému soudu. Ten důvod, který jsme uváděli, je ten, že bychom rádi, aby to řešení podle FIDIKu tam zůstalo. Ono nebylo příliš jaksi preferováno ministerstvem zejména, ani ŘSD. Nicméně je nám jasné, že pro ty postupy, které se týkají rady pro řešení sporů a tak dále, je třeba vytvořit zase určitý systém, vytvořit podmínky, připravit celou řadu třeba odborníků, vyškolit je tak, aby byli schopni řádným způsobem prostě tyto věci dělat. Třeba podobně určitě znáte situaci na Slovensku, kde toto funguje. Ujala se toho tedy naše Česká asociace konzultantů a snažíme se, až tedy budou dořešeny tyto základní spory, základní věci kolem těch knih FIDIKu, tak se budeme plně věnovat i školení a výběru těch jednotlivých rozhodců nebo těch adjudikátorů. Tak proto jsme to chtěli, aby to tam zůstalo, s tím, že zatím třeba rok, možná dva, než se ten systém vybuduje, se bude preferovat tedy ta varianta B, to znamená vlastně obecný soud bez možnosti adjudikace. Tak to je asi řádově k tomu, k té obsahu těch změn. Ještě bych jenom poznámku možná k tomu 27. srpna se uskutečnilo tady na ministerstvu dopravy vlastně projednání připomínek. Byly to připomínky zejména Sdružení pro výstavbu silnic, včetně připomínek Svazu podnikatelů a dalších. Z toho vzniklo řádově asi 40 bodů nebo 40 takových věcí, které buď to se část se vyřešila už tam, zbylo jich asi 9, které nakonec jsme řešili 16. září a za účasti tedy pana náměstka Čočka, pana ředitele Kroupy, pana ředitele Hořelici došlo k dohodě, tak teď zbývá v podstatě už jenom doplnit ty věci, které byly dohodnuty do textových částí a víceméně bude asi to připraveno k dalšímu použití. Takže vám děkuji za pozornost.